Dámy a pánové, naším dalším hostem je Martin Haluzík. Pan profesor Haluzík je, a teď mě, když tak opravte, diabetolog. Ano. IKEMu. Ano. Profesor. Ano. Teď jsem se chtěl zeptat, vy mě taky nesete ukázat, co někomu dáte? Já jsem na to šel jinak. Tohle to je pro vás, ale případně i... Otevřete to. No to já se podívám. Jo, je to obráceně takhle, no. Jo, to je roztomilý, ale... Tady jsou buchtěnky. To je krásný. Zkuste klidně. Je v tom něco? Je v tom marmeláda. Ježiš, no. Ještě si dejte jeden klidně. Když to máte takovou velkou pusu, že a to tak... nemám, hele. Máte nějakýho Němce s minipusou a... Můžu nabídnout... To sami jsme s tím do pusy. Taky si dejte. No. Dejte si do svý německý pusinky. Tak to jako dáma. Ježiš, to je výborný. Ještě si dejte jeden. No ne, tak to jí přinesou krabici, ne? No teď právě. A říkáte ještě jeden, to jako... No já mám, já totiž mám pro vás takové překvapení, tak... Jo, a já dostanu jenom dva jako? Ne, a tam ne, ne, to tři, tři. Tři a tam to dáte lidem? Já vám to, co? Hned vám to vysvětlím. Já mám tady ne, takovou víš, věc. Vidíte, že vám to pálí, že víte, co přinést. No rozhodně, to teprve teď budete koukat. Jo. Já mám tady takovou... Ale byly ubrousky. Ubrousky. To je kapesník nepoužitý, když tak... My budeme dělat kolonoskopy, nebo co? Ne, no. Ještě si dejte jeden, zapijte to tou matonkou pořádně. Jo. No. A vy pak budete měřit, co to způsobilo. No, glykemii změříme. Tohle to je glukometr, já vám to všechno vysvětlím, nebojte se, vůbec to nebolí prakticky. Máme olympiádu, kolik jich sníte? Paní Naďová, seďte. Já když tak paní... Já ještě koláček vám můžu dát? Děkujem, no, je pan Kraus. Já mám to takhle? Ona je rozburácená, to je Slovenka z Německa. To se Slovákům v Německu stává, no. Tak, abychom tak to nezamluvili. No, dal jsem si tři, je to moc dobrý, krásný nápad, krásný dá něco jiného, než mám někdo ukáže starý CDčka německý. Ne, to jako... Že to jde dát nějakýmu chudákovi, fanoučkovi, jako. A to nejlepší teprve přijde. No, tak dobře, tak, tak co máte v plánu, pane no, profesore? No, já bych vám změřil glykemii z prstu. Než jste řekl to, tak jsem byl nervózní. To vypadalo, že to budem dát z prsu. Já jenom, abyste jako neřekl, že to je jenom na vás. Já jsem si zavedl senzor tady, takže já vám ukážu svoji glykemii nejdřív takhle. Vy máte senzor na já sobě? Já mám, ano, mám na sobě senzor. Máte 5,5, no to není. Což je docela dobrý, já myslím, že budu vyděšenější, ten on dost koupá při stresu. 5,5, no. A kolik je nějaká norma? No tak nalačno do 5,6. Do 5,6, jo. A po jídle... Jo, no, tak... jste zaházel marmeládu, abych měl vysoký numero. No, já jsem spočítal, kolik tam je. On je tak, říká se tomu glukózový orální toleranční test, my dáváme. Glukózový a já jsem, orální se... toleranční ano. Test. Ano, ano. To se dobře pamatuje, no. Já jsem si právě říkal, že zvolím nějakou jednoduchou variantu. No každopádně, ono se to dělá, aby se zjistilo, jestli má člověk cukrovku, že se, ale ono prostě, když se jo. Sní nějaký cukr, tak se zjišťuje, jaká tam je rezerva. Takže jo. Jestli by vám to nevadilo... No, nevadilo, ne, já se rád dobře. Zaměřím. No. Tak já vám to tady takhle... A co tohle to je? To je, vyberte si, já vám možná ty koblíšky dám na stranu na chvilku no. Takhle. Já vám to tady nepřekáželo. Tak a... Tak, zavřeť krabicu. No, a teď... teď nějaký prstík, ukažte, nemáte studenou ruku? Já mám obě zhruba tak 37 stupňů. No. Plus, minus. Tak takhle to tak... Vy tam budete bodat no, do toho. No, já tam jako jenom lehce bodnu, ale jenom malinko... No tak já se na to nebudu dívat. Ne, dívejte se, dívejte se. Jsem rád, že jste přišel, no. Já děkuju za pozvání. Tenhle to bylo, jo?
On se to jinak dělá v rukavicích, ale... Jinak, no dobře, nevadí. Já tu žltenku rozchodím, když tak. A vidíte, teď to nejde. Moment. To nejde, jo? To máte rozflákaný, nebo ne, co? To je, to já mám, jako, takhle jsem si ho připravoval. Jo, máte tam baterku? Kejte. Musíme zkontrolovat. Tak, teď to tam... Teď to půjde. Já vám když tak koupím pořádný. Ne, potom. Dobrý, tak to jako... Já jsem to dneska už používal právě. Jo, jo. A vyměnil jsem tu jehlu, nebojte se. Jo, to... To uvidíme zítra, no. Au, jo, to bodlo. Jo, vy mačkáte krev tam. Bebas, vy se krve nedořezal. Ježíš, on si přišel pro krev, ten člověk. A odebírám jej v pořadu. Použitý. A to je použitý. Není to použitý, počkejte, tady vyměním proužek. Všechno jde hladce, nebojte se. Ty blázne, to bude, žádný narosky nebudou. Bude vykrvácel v pořadu. Tak. Bude nový pořad. Tak. No, výborně, výborně. Snad to půjde už teď. Ale už to měří. 2, 1. 11, 2. No. No tak pro tenhle ten případ jsem si tady připravil. Jo, že budeme operovat rovnou, jo. Já tady mám vizitku. Jo, jo. Dejte si na to ten čtvereček, takhle, a napijte se matonky. Na co si mám dát čtvereček? Čtvereček na ten prst, jak jsem to něj No to píkal. Se si dál, no. No a teď matonku. 11, 2. Tak já myslím, že je dobře, že jste mě pozval. Jo. Jo, že jste přišel malinko pozdě vlastně. No, no, tak. A vy jste jet něco teď předtím? Jo, jo, já jim pořád. Jo, jo. Jet sem, no. No já musím být tady najedenej v tom pořadu, jinak já, bych nebyl milej, já, no. Já jsem rád, že jste najedenej. No, to by byl jiný tanec jinak. A nemusíte mi nalívat vodu? Já vám nenalívám, než se napiju, protože já jsem po zákroku. Tohle to můžu vyhodit už? Já mám tady právě, to je ten, na ten biologický odpad. Biohazard se tomu říká. Počkejte, teď bych to otevřel. Sem to hoďte. Tak, tak. A proč tam? No, protože to je biohazard, no. Abychom to tady nevyhazovali někde. No tak, já myslím, že to chcete ještě nějak rozjet. No, že jsou na tom ty takový... To ještě s tím, to využijeme ještě, no, no. Ne, ale že no. Na tom jsou takový hnusný znaky. To vypadá jak jaderný odpad. No. Člověk nikdy neví. No. A teď budeme měřit znova, jo? Ne, teď já bych počkal, tak ono se čeká většinou hodinu a za hodinu se měří znova, ale tak to... Já už tak... tady nebudu, no. Za hodinu se měří znova. No teď jsem měl 11,2 teda. 11,2. No. A má být 5,6. Na lačno, no. No na lačno, hodiny, dvě hodiny po jídle by mělo to být... To se mě masakroval koblihama a pak se tady... No. Ale počkejte, tak teďko já jsem tady na začátku mluvil o těch obezních, to je váš obor. Taky. Že jo? Ano. Ale teďko jsou na to ty moderní přípravky. Jsem četl, jak v Americe všichni žerou ten lék, co byl původně na cukrovku. Mm. A zjistilo se, že se po něm hubne. Ano. Jo. Semaglutid, neboli Ozempic tady v Čechách. To, co souvisí s tou obezitou, to může být někdy při té cukrovce, ne? Ono vlastně, obezita předchází cukrovku většinou. Když člověk hodně přibere, tak čím víc přibírá, tím větší pravděpodobnost má, že dostane cukrovku. Tak a pak... My samozřejmě kromě toho, že dáváme ty léky, tak u těch, kteří mají tu obezitu hodně výraznou, tak můžeme použít takové ty operace na zhubnutí, že se někdy zmenší ten žaludek. Jo, tohle ještě... to podváza. No, podváza. To se všechno u chlapů podvazuje takhle, to je divný. Se mu všechno podváže, to, co má rád. Ale tak my teďko v rámci životního stylu, jak jste popsal, asi tlousteme víc, jíme víc, nebo prostě máme si líp, dá se říct. Tak. Tak ta společnost celá, jako se to projevuje větším výskytem toho? No hlavně se míň pohybujeme a teď ten covid tomu ještě daleko další pecku, protože všichni byli víc doma, nebo skoro všichni míň chodili, takže teď se nám to hodně zvýšilo. U dětí se zvyšuje hodně obezita, což je potom problém do budoucna. Hmm. Takže... Je potřeba s tím něco dělat. No a s tím dělat, no tak to bude pohyb, zdravá strava, že jo. To je furt dokola. No.
Ono, zatím nikdo nic lepšího nevymyslel totiž. Já vím, ale vemte si, že ten život proběháte opravdu s celerem v hubě a pak si můžete říct na konci, bylo to to pravý, jako. Chtěl jsem to takhle, furt běžíte, běžíte, najednou koukáte, oni se všichni hromadějí v černých šatech kolem vás. No. Na tom něco je, jako to, jestli ten život je potom šťastnější, to, no, to se jako nedá říct, no. To je vždycky, to se dá nějak... A nebo já si vždycky říkal, že mě dají vedle hrobu tretry nebo něco takového, že vylezu a půjdu si zaběhat zase. Jako... A běháte? Ne, neběhám. Ne, a někdy jste... Já měl achilovku, jsem to tady říkal. Ježiš, no vlastně tu achilovku. Takhle bych běhal. Ale já teda s tím pedalboardem... Na pedalboardu jste říkal, že no, to bylo. No, těžký úraz. No. To já jsem měl taky jako poměrně těžkou chvilku. Taky no. Taky no. Já dostal jako... možná tenhle glykemický pád, nebo co to bylo. Mě spad cukr a zároveň jsem padal z toho pedalboardu. No, já jsem s tím zase jako plaval. No. A teď jsem se držel toho pedalboardu, nemohl jsem se na to vyhrabat. No, ne, já už na něm byl. Jo, vy jste byl. Já jsem ale po velmi začátku... namahavý jako pasáži, která rozveselila moji ženu strašně. No, No, ale já byl odhodlaný dostat se na to prkno. Do toho vypadá to, že přišel ten glykemický výpadek, protože jsem se začal třást nohy. Že se třást nohy. Možná vlna, jestli to nebyla. Ne, vlna tam nebyla, ten den nebyla hlášena, ale... To bylo na rybníku, víte? To byl český rybník, který má asi 2 metry vody, takže tam... Já bych na hloubku nešel, když začínal. Já ani taky nechtěl, ono mi to tam nějak odvezlo. No. Ne, ne, ne. No. A teď se mi rozkmitaly ty nohy, to ta šlacha dostala, že jo? Ta se vytáhla úplně. A vy jak nemáte ty klouby, tak... No, já nemám, ale já to nechápu, jak jste si mohl utrhnout achilovku na pedalboardu. Jako... Já furt nad tím přemýšlím, jak je to možný. Jak je to možný? Teď to tady popisu. Stál jsem nahoře, dostal jsem třas. Jenom z toho třasu? Jakože, když pak spadnete do vody a tam je měko, nebo jako... Já jsem už spadnul do vody, já vím, co to je, ale já chtěl zůstat na prkně. Do toho se ozýval kvikot mojí ženy. Takže žena je na víně. A já, není, já ji chtěl udělat na co nejdelší dobu šťastnou. Pak jsem klepotal, dokud jsem mohl, no. Pak jsem sebou řachnul. Byla šťastná celý den, no a já odkulhal domů. A vy jste narazil vodno, jakože? Ne. A jsem si tím časem vytahal. Jo. Za těch 10 vteřin, jako. A to nebylo 10. Já když se třesu, tak se třesu klidně hodinu. Prostě jsem se třás, no, a ta šťastně kvičela, tak já to držel. To se trase tě aj v posteli? Arabelko, můžete si jít už tak horše. No, v IKEMu se na vás rádi podívám. A já nepůjdu do IKEMu. V IKEMu se... To tam, kdo odejde, jak se vrátí s deskama, co mu všechno je. Máme to vypsaný a léky a měření a už nikdy se z toho nedostane. No, ale vemte si, on ten doktor nikdy neřekne, už je to v pořádku, už sem nikdy nechoďte. On když tak řekne, a teď už to budeme jenom kontrolovat. Ale to je pravda. No, to je pravda. Už se ho nezbavíte nikdy, toho doktora. Jednou k němu vlezete a už... No je teda fakt, že konkrétně zrovna ta diabetologie prostě... Ale tam je to tak, že oni se většinou nezbaví té cukrovky, takže musí chodit. Nebo nemusí, ale chodí, no. Nemusí, no. No, ale chodí rádi. No tak, protože každý rád zůstane naživu, no. No. A ten doktor ho tak vyplaší, že on pak tam chodí a poslouchá na slovo, že jo? Většinou neposlouchá na slovo, ale chodí. Já poslouchám, já jsem strašně ještě servilní k doktoru. My kdybychom spolu mluvili u vás, to byste mě nepoznal. Kdybyste řekl, skočte z okna, krabu, já řeknu samozřejmě. Má
Martin Haluzík. Dámy a pánové, já vám děkuju za pozornost. Těším se s vámi za týden na stanu, buď tady u divadla Archa, nebo u televizních obrazovek a mějte se krásně.